Es que. To by takhle cvičí? Jehá dokola, dokola, dokola. Bum. Je to víc strandovní? Toto je to bí, takhle židle. Mama tam přijde. Dobře. A to bí tam přijde. A to tam přijde. A budeme sedět takhle v řadě? Jo? A jak budeme papat? Dneska. Takhle dále. Takhle se budeme dívat na Lily. Jako Lily? Jenom malinko, to nevadí. Utřeme. Utřeme to. Tak jo. Na vodu. Ty letíš nahoru. Jo. A kam letíš nahoru? Malinko je. Tobí, hezký let, ahoj, hezky doleť, jo, musíš se dívat na cestu, abys nenaboural, ahoj. Mami, to jo. Mám letět s tebou? Jo. Tak jo, já si tady sednu dozadu, jo? Tam se nevejdu, když mám i Lily v nosítku, to se nevejdem všichni. My tady budeme takhle stát. Takhle tady budeme stát na křídlech, zádu,
Tak a letíme. Tady to bych nazbíral. Kolik to je nálepek? Kolik jich je? 10 nálepek. A co jsi dostal za to, že jsi dostal 10 nálepek? Pak. To jsme sbírali, když byl to bík moc hodný. Co to je? Bagr. Takovej bagr. Bagr. To si to bych sám vybral v obchodě. A takhle jsme teďka dostali, protože jsi byl moc hodný. Kým jich fajn? Je to... Apele. Je tam takhle bagr, ano. Wow. A to se tam dá i nějak šroubovat. To státou otevřete, jo? Super.